Dobrý den. Je zával na dole a teď tam ty vdovy truchlej a to je taká tragédie, ten zával. Kolik ti dali za ty ovínska? 150 000 jenom. A kolik tobě? A ona, ten kokot zaspal na šichtu. V Ostrávě byl černý student z Ugandy a měl úraz. Přišel oprostředníček a protože neměli černý, tak mu našili bílej. Držel se v tramvaji a přistoupili dva havíře. Jeden říká, vidíš, též havíř a o svačině byl doma. A havíři v dole mají svačinu a jeden takový smutný, ostatní dlabou polívku z těch ešusů a říká, co je, Vincek? Jsi nějaký smutný? A on, moja stará je kurva. Říká, počkej, jak to? Tak já byl v Lazních, pošlu jí telegram, že dojedu v sobotu, dojedu, ona tam má chlapa. Říká, počkej, tak to nemusí být kurva, třeba mají bordel na poště. Dva kamarádi, havíři, jeden říká, je to tvoje věc, jako nemám do toho co kecat, ale mám také podezření, že tvoja žena, že má nějakého milence. Druhý den se potká a říká, měl jsi pravdu, já dorazil dom dřív, tak jsem se schoval do skříně, přišla stará, mobil, telefonovala, do hodiny přijel frajer, havíř, to jsi nevěděl. Také ramena, 2,5 metry, kurva vysoký, pekač buchet na bříše. Ty hnatý svalnáte, to víš, tak rube na předku, také hnatý, kurva. No frajer nevydaný, no pak žena se začala slíkat, tak sundala tu podprsenku, teď ty kozy šup, tak dolů. Teď ta dupa s tou celulitidou. On říká, co jsi dělal? Já v té skříni se za ní tak styděl. Přijde domů havíř z práce a manželka říká, no to jsem ráda, že jsi doma, od rána mám chuť na chlapa, tak pojď rovnou. Tak na ní upadne v ložnici a ona, no dneska nic moc, jak nejsi při síle. A on, co kurva, nejsem při síle, pojď na páku. Jde havíř po Ostrávě, tak v těch faráčkách špinavý, černý, a jde ženská s miminkem a říká, pane havíř, postražte mi děcko. Tak se takhle vyhrne ty fáračky a ty skurvisy, no. Ona, no, dovolte, co, já jsem nějaká kurva? A on, a co, já jsem nějaké strašidlo? Havíř vyhraje zájezd do Londýna. A říká, pičo, jak já budu mluvit v Londýně, tak já neumím anglicky. A říká, v Londýně stačí, když budeš mluvit pomalu a spisovně a oni ti budou rozumět. Tak přijede do Londýna, přijde do hospody a jsem havíř z Dolu Lazy, vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si pivo. Sedne si ke stolu a za chvilku přijde druhý pán a říká, jsem havíř z Dolu František, vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si panáka. Sednou si k jednomu stolu a koukají na sebe a on mu říká, jsem havíř z Dolu Laze, vyhrál jsem zájezd do Londýna. A on říká, jsem havíř z Dolu František, jsme z jednoho kraje, nechápu, proč mluvíme anglicky.